Orchestra Ladislava Štajdla, jak jistě všichni víte, doprovází na koncertech zasloužilého umělce Karla Gotta. Ovšem na těchto koncertech si v poslední době a s velkým úspěchem také občas zaspívá i kapelník Ladislav Štajdl. Láďo, co tomu Karel říká? No, Karel žasne. Ale ty se mýlíš v jedné věci. A sice já na koncertech Karla Gotta zpívám velmi málo a velmi nerad. A mám k tomu pádný důvod, protože vám přece jenom je veliká konkurence. A vzhledem k tomu, že dneska večer tady bude zpívat taky Karel, tak já budu zpívat jenom málo a přizvu si na pomoc Felixe, aby jsme na něj byli dva. A písničku, kterou vám zaspíváme, to vlastně ani není písnička, protože to nemá žádný text, a nazval jsem to Dialog. Dialog mezi mnou a Felixem.